Zdravím všechny draky, moje jméno je Generex a dneska se podíváme na mých top 5 CSGO gambling stránek pro rok 2021. Číslo 1 je jednoznačně stránka CSGO Roll. Pokud si to chcete hnedka zkusit, můžete použít můj kód Generex, který vám dá nějaký balance na začátek. Dále zde máte každodenní odměny, které se zvedají pomocí levelu, který na stránce uděláte, takže čím větší level máte, tím dostanete lepší daily odměny. Také jsou zde gemy, které se farmí betováním a sem tam může padnout nějaký fajn předmět z těchto beden. Můžete si vybrat způsoby, jak se vydělat. První je klasická ruleta, dále je zde crash, bedny a kostky. Můj osobní tip na tuhletu stránku je počkat si na green a riskovat do doublu nebo do dalšího betu, protože na této stránce to padá opravdu často. Stránkou číslo 2 je Keydrop. Tato stránka je primárně založena na otevírání beden, kterých je tady opravdu spousty. Můžete zde využít i funkci upgraderu, díky kterému si můžete pomocí vašich skinů nebo vašich peněz zařídit procenta na vylepšení drahšího skinu. Nemusíte zde však otevírat jenom bedny. Je zde také možnost otevírání her, avšak pro CSGO hráče je tohle spíše takové zpestření. Najdete zde také free daily bonus. No, nevím, jestli se tomu dá nazývat free, protože podmínkou vyzvednutí těchto odměn je nastavení si jména právě podle těchto stránek. Jinak na odměnu můžete zapomenout. A jako poslední zde, podobně jako na CSGO Roll, dostáváte eventové odměny. A zlato. Obojí se dá těžit pomocí otevírání beden, anebo depozitu na stránku. Pokud mi chcete nějakým způsobem pomoct, můžete využít kód Generex, který by vám měl přidat 5% při vašem depozitu. Číslo 3 je z minulého videa známá stránka CSGO 500. Tahle stránka je má srdcovka a vřele ji doporučuji. Najdete zde kolo štěstí, kde místo 3 barev máte 4, klasickou ruletu, duely, které můžete zkusit až proti 4 hráčům, crash, sázky na zápasy a nově přidané kasino. Na téhle stránce jsou s free daily odměnama opravdu štědří. Můžete získat co 6 hodin free spin a pokud máte více jak level 5, můžete si vybrat odměny z trainu. Navíc je tady super věc, že o víkendu máte dvakrát větší odměny na free spinu. Pokud chcete půl eura zadarmo na téhle stránce, stačí zadat můj kód Generex. Číslo 4 je také známá stránka CSGO Empire. Na téhle stránce si můžete zahrát ruletu, coin flip, anebo si ji také můžete vsadit na zápasy. Odměny zde získáváte na principu levelení. Pokud dosáhnete jednoho levelu, odemkne se vám určitý počet beren za daný level. Nevýhoda toho je, že tyto odměny jsou vyčerpatelné, takže pokud dosáhnete většího levelu a už nemáte prostředky na gamble, tak si odměnu nevyberete. Super věc, kterou má i mimochodem CSGO 500, je vybírání si coinů za kryptoměny. Podle mě, pokud víte, že skiny vám budou ležet ve Steam inventáři a nic s nimi nebudete dělat, můžete je nechat množit na marketě. Samozřejmě je to riskantní, ale koho zajímá něco o riskování, když je tohleto video o gamblení. Pokud chcete získat odměnu na této stránce, stačí zadat kód jsem socka. Pátá a poslední stránka je VTF Skins. Je možné si zde zahrát crash, ruletu, jackpot a mají zde i otevírání beden. Na téhle stránce není nic speciálního, ale můžete se zkusit štěstí po zadání mého kódu Generex. Já vám tady ještě jednou děkuji za zhlédnutí tohoto videa, budu velice rád za nazdílení, like a odběr a pokud chcete informace o dalších nebo stejných CSGO stránkách, tak se podívejte na mé minulé video z roku 2020. Ještě jednou díky a čego.